Automobil představuje klíčový prvek moderní mobility. Vnímání člověka jako nepřítele přináší riziko, že se důraz přesune na restrikce a omezení, spíše než na spolupráci a rozvoj. Představa, že je možné klima na Zemi ovlivňovat nebo dokonce stabilizovat či zakonzervovat do nějakého již dále neměnného stavu, je naivní, falešná, nevědecká. Energie není nepřítel. Energie je nezbytná podmínka pro fungování moderní společnosti. Pohání průmysl, domácnosti i dopravu. Bez stabilních a dostupných zdrojů energie se zastaví ekonomika a dojde k výraznému poklesu kvality života i životní úrovně. Místo populistického a ideologického omezování přístupu k energii je třeba se naopak zaměřit na efektivní způsoby její produkce. Za páté, uhlí není nepřítel. Uhlí je v podstatě jediná energetická komodita, kterou v České republice máme. 7. bod. Jsme pravicová strana, proto logicky trh není nepřítel. Jedině svobodný trh, liberální ekonomika a kapitalismus představují nejefektivnější cestu, jak zajistit prosperitu a slušnou úroveň všem, nikoli pouze hrstce vyvolených. Za 8. Koruna není nepřítel. Národní měna je symbolem ekonomické suverenity a kontroly nad vlastní hospodářskou politikou. Pravda není nepřítel. Pravda je základem informovaného rozhodování různých jednotlivců i institucí. Potlačování pravdy či její deformace vede k nedůvěře a k rozkladu hodnot, na nichž je celá společnost postavená. Veřejnosti je třeba umožnit, aby se k ní pravdivé informace dostávaly, i když mohou být nepříjemné. Svoboda je nejdůležitějším pilířem demokratické společnosti i nejvyšší entitou v úvahách jednotlivce nadřazenou všem ostatním hodnotám.